Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 68. dílu z 5. série Minecraftu. Dneska začínáme zase na přehradě, protože na ní budeme zase pracovat a budeme pracovat na té první místnosti, tamhle dole, jo? Ale první věc, kterou bych chtěl udělat, tak je, že se chci trefit tady dolů. Jo, a já nevím, jestli se tam trefím takhle. No, doufejme. Jo, super, trefil. A tady to hodlám teď taky zastavit a taky se nalejt vodu, protože až to tady budeme mít hotový, tak já to chci vyzkoušet, že to opravdu funguje, a že nám ty čidla ukazují správně, tudíž to tady takhle pěkně zaliju, budu to mít připravený úplně stejně jako tu druhou věž. Tak a než to udělám, tak já mám takový menší... No, chtěl bych reagovat na komentáře, hele, už to máme, trošku na komentáře ohledně Skyrimu. Jo, jinak tady to nevím, jestli jste viděli, ale tady tu stranu už mám hotovou. Jo, počkej, trefím se tam nahoru? Netrefím. Já nepoužil křídla, super! No tak křídla jsem použít ani nemohl, protože jsem je samozřejmě neměl nasazený. Já jsem začal díl a ani jsem si nenadal armor, což jsem teď udělal, došel jsem si pro ty věci a chtěl jsem tady, kde jsem vám chtěl ukázat tady vlastně tuto stranu. Toto je vlastně druhá strana. Já jsem chtěl, aby to vypadalo jako tamta a tamta je trošku vystouplá, ale mě to v oblok nevyšlo a jsem to postavil trošičku blbě, takže jsem to zakomponoval takhle do toho, aby to aspoň trochu vypadalo. My to máme totiž o jedno posunutý, já mám jakoby tady ten blok už je vyčnívá přes a tady na té straně jsem to měl, musel bych to mít tady tu celou stěnu posunutou o jedno dovnitř. To už jsem mi nechtěl předělávat, takže jsem to udělal takhle, takže snad to nevadí. Každopádně, jdeme tady dolů a já se vrátím k tomu Skyrimu. Je super, že jako vás ta série bavila a ohlasy na ní super, všechno super, ale už ji točit nebudu, musíte se s tím bohužel smířit, ani bez modu to znova točit nebudu, to nemá smysl, tu hru už jsme dotočili, já neměl jakoby tolik modů, aby to měnilo nějak zásadně hratelnost a aby to něco přidávalo, jako třeba zbraně a takový, to jsem vůbec neměl tyhle módy. A bez módu, kdybych to hrál, tak by to bylo úplně stejný. A věřte tomu, že by to bylo stejný. Já bych šel zase ze začátku na družníky, potom bych zase šel na dang, na strážce úsvitu, jo, pak zase zloději, tohle všechno. To by bylo úplně stejný. Nemá smysl teď psát komentáře, ať to točím znova. Ne, fakt ne, jako byla to super série. Už jí asi jen tak netrumfnu, maximálně tak Minecraftem jako v počtu dílů, ale lidi, smyslte se s tím. Teďkon Skyrim skončil prostě a nějakou dobu Elder Scrolls hra ode mě nebude. Jo, maximálně až někdy v budoucnu vyjde šestka, ale to je ještě vážně hudba budoucnosti. No nic, my se jdeme teďkon tady soustředit na tuto část, protože... Já už mám v kreativu postavenou tu onu místnost a asi si občas budu tady překlikávat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jasně. Tak, nejdřív si postavíme okno, podle kterého já se budu orientovat. Tak, já si sem tady dám potřebné věci, výbavu, počkej. Tak, sem dáme zpátky ty kýble, no, můžem to nechat. Tohle a redstone. Tohle určitě budu potřebovat, tohle asi ne dneska. To je na podlahu, ta vevnitř, tam se to ještě bude stejně upravovat a redstone budu potřebovat. Tak, a já si zatím, postavíme si to postupně. Jo, a koukám, že jsem si nevzal stone slaby. Ale to by neměl být takový problém, ne? Protože hele, já tady mám... Jo, to bude v pohodě. Tady je mám, ještě že tady mám složku se šutrama. Takže, tohle to můžeme odstranit. Tohle to můžeme odstranit, to je pravá strana. Tak, a tady bude okno. To víme. Jenom já teď potřebuju to mít 7, ale musíme to ještě nějak zvýšit. Tady prostě trošičku to bude předělávka. Tak.
Mělo by to být. Tady od toho, ano, někde v kterých místech já to udělám totiž. Dejme tomu, že tady v těch místech a tady bude pak nějaký ochos, který se pak dodělá ještě. Takže dejme tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus mám tady 1, 2, 3, 4 místo a tady bych měl 1, 2, 3 a tady 4. Já ještě nevím, jak to bude, možná bych to posunul, tak to posunem takhle. Takhle to uděláme. Já si tady potřebuji udělat zatím jenom takový můstr. Tak a udělám to možná ještě o jedno vejš, nebo už tady to bude dobrý, tady to asi už bude dobrý. Tady ta tráva mi tu vadí. Takhle to trošku skopnem. Tak. To by bylo asi všechno. Jinak ještě další zpráva lidi. Začal jsem znova chodit na vedlejšák letos, to znamená, že videa nebudou zase tak často. Navíc sousedi teď rekonstruovali, jo, tak nevím, jestli ještě rekonstruujou dál. Každopádně bylo slyšet bouchání, vrtání. 1, 2, 3, 4, 5. A 1, 2, 3, 4, 5. Přes den prostě jsem vůbec nemohl točit. Jo, to bylo nemožné. I dneska jsem na vedlejšáku už byl, takže jsem teďkon točím večer, takže tak. Takže uvidíme, jak to teďkon s videama bude. Tak, já si tady teďkon udělám takhle základ. Já jedu přesně podle toho, jak už to mám v kreativu. Mám tady vedle otevřený druhý okno. Aha. Momentíček, já tady musím přeskočit dovnitř. Tak. Jo, a tady je to jenom takhle. Aha. Takhle. Jo. Mám to tak nějak vymyšlený. A uvidíme, jak se nám to povede zapojit, no. Tak, a teďkon to bude zaujímavé. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct bloků. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. To samý na druhé straně. Tak, takto. Teďkon momentum. Jo. Teďkon si vezmu kvarc, který tady mám s sebou. A ten bude, z toho bude podlaha totiž. A bude to takhle jakoby šachovnicově, kde tady bude daný tento. Mám tady i jakoby vymyšlený schéma té přehrady a na ní se to taky bude rozsvícet. Nemělo by to být nic těžkýho. Tak. A teďkon. Tady se to ještě rozšíří vzadu, jo. Každopádně já budu potřebovat tyto bloky, dva tyto bloky. A jdeme zapojovat ji, ještě ne. Tohle pryč, tebe si vezmu. Tak, se si překliknu, pardon, tady to jsou tři bloky od toho. Jeden, dva, tři a to bude až nahoru. Pokud se nepletu, tak to bude jenom takhle. Ano, to by mohlo být. Schválně tady mám tento blok, co to je ten polished granit. Protože ten nám tady udělá pěkný kontrast. Tak, tady mám úplně krásně vymyšleno, jak to tady bude. Tak, na konci dva. Tak, pak musíme teda vyřešit dveře. Já je mám teda v kreativu na této straně. A já se jdu radši vyspat. Páč, to tu nemám moc osvětlený. Tak, v kreativu mám... Jo, nechci skočit. V kreativu mám dveře jakoby na tuhle stranu. Ale já je udělám ve finále na tuhle, protože tady pak bude chodba a tady možná už jakoby i tady vejš. Uvidíme podle toho, jak nám vyjde ten redstone. Tak pak tady bude ochos nějaký. Jo. A možná i v té vejšce, jak jsme teďkon, ten bude asi ideál. Tak, jdeme pokračovat vnitřkem. Protože za chvilku přijde ta část, kdy to budeme zapojovat. Tak, já tady dám tebe prozatímně.
Tak, tohle to sem nafrkám zatím takhle celý, ale celý to tam nebude. Tak. Tady bude takhle. To jsou jakoby konzole. Pracovní. Tak, a mělo by to být oblok. Čekaj, já mám tyhle, ty si vezmu. Tak, a ve finále to uděláme na tlačítko potom. A ne na... ne na páčku. Takže tady budou takhle tyto věci a na tom červeném bloku bude to tlačítko. Tak, tebe si vezmu. Tak. Akorát to zapojení bude sranda, srandovitá. Tady to je v pohodě, tady to bude schovaný tady tou stěnou. A chceme pravou stranu sem, což je tohleto, to budeme muset protáhnout pod tím. A tady to já jenom vytáhnu nahoru a sem. Akorát tady bude sranda tady s tím, že budu muset udělat ten přepínací obvod. Takže tady mi to trošku... A je to 3, 2, 1, to je v pohodě. Takže já to tady zkrátím. Tak, abych tady měl prostor. Tak, teďkon, ještě další věcička, tak rovnou tam nafrkáme asi ty obrazy. Protože tady mám vymyšlený obrazy, že budou ukazovat jakoby. Jak já to mám? Ne. Tenhle ten obraz zrovna budu chtít, ale počkej, tady dáme takhle. Tebe ne. Tady potřebuju... Tohleto, protože to vypadá jak televize nebo monitor nějaký. A tady, jo, tohleto teď už vypadá jako grafy. Tohle tu nebude, tohle tady jenom teď kvůli tomu, že to vypadá dobře. Respektive pak to bude vypadat dobře. Teď mi to zabraňuje tak, abych udělal krásný obrazy, ty, který potřebuju. Prosím, tak, a ten graf, super. Super, máme tam, co potřebujeme. No to docela odsejpá dneska, to je super. Tak a teďkon tady všude, tady, budou takhle, já to akorát otočím, protože tady ty obrazy, ono jak to má tu šachovnici, tak to vypadá jak klávesnice. Tady taky, jo, tady taky. 1, 2, 3, 4... A jich mám trošku víc. Protože teď potřebuji tlačítka. Je zatím dvě. Budou stačit. Sem a sem a pod to dáme tenhle ten item frame. A ono to vypadá takhle dobře. Ale není to ještě všechno, protože tady se nám může něco nespavnout, ale prostě tady dáme takhle tyčky. Jednak to vypadá dobře, jak to vypadalo ze zhora? Necháme ze spoda. Tak, to bude jakoby oddělovat a zároveň to bude dělat i nějaký světlo. Tak, já doufám, že tenhle těch bloků mám dost. Co se týče samotného jakoby designu té místnosti, tak máme v podstatě první část hotovou. Tak, já si schovám tyhle věci. A vezmu si nějaký stony asi jenom a jdeme si hrát s redstonem, no. Ještě tam flákneme ty páčky, ty... Tak. Tady to bude totiž... já jsem to trošku přejmenoval, vymýšlel jsem ty názvy rovnou. Tady. Spouštění pravého křídla. Tak, spouštění pravého křídla. Tady to je teda v tom případě spouštění levého křídla. Tak. Tady.
první čidlo, což je přívodní vedení, což je mimochodem termín první čidlo přívodní vedení, což je termín zasyčiny. Tak, dvojka, druhý čidlo turbína. Druhý čidlo turbína. Tak a třetí čidlo, kouknu se a je, to je odvod, no tak, odvodní vedení, jako to už odvádí tu vodu. Třetí čidlo, odvodní vedení, OK, to by bylo toto. No a teď si půjdeme hrát s Hearthstonem. Tak. Tohle to si přehodíme sem. Já budu potřebovat páčky, redstony, repeatery. Tak, protože tady je... Ačkej, uděláme nejdřív tu pravou, tu levou stranu asi. Protože ta je blíž. Tak... Tak, tak, a já budu potřebovat tebe. Takhle. Takhle, takhle. Takhle, takhle. Shooter, tebe. Takhle. Jo, já to asi udělám opačně, jestli to půjde. Mělo by to jít, ne? Takhle. Počkej. Takže tady to bude takhle a tady to bude takhle. Šup, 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 šup. Jo, a tohle už je vlastně výstup. A už je to automaticky i napojený. Tady to budeme muset zajít pod zem, aby jsme se dostali na druhou stranu. Jo. A tady už by to mělo být úplně, ale úplně jednoduchý. No tak, já potřebuju sekeru. 3, 2, 1. Tak, a 1, 2, 3. Tady už to jenom... by mělo stačit, já to tady ještě prodloužím radši. Tak. Dostat se nahoru. To je na jednom. Tady budu možná použít, potřebovat použít ten torčový tah. Tak. Budu potřebovat, aby to bylo nahoře zhasnutý. Jo, bože, já potřebuji víc doprava. Takhle. Takhle. Když to dám na to. Tak by to mělo být, ne? Vyzkoušíme to. Fajn, zapne se. Vypne se, dobrý. To je zapojený. Tak, tady máme tenhle ten blbec, to znamená, že já tady budu moc dát tebe taky. Ještě dám sem, nebudeš se tlouct, nebudeš. Tě takhle vytáhnu do strany. Tak. Teď to samý, potřebuji, aby to bylo zhaslý. Takhle.
takhle. Vyzkoušíme zase. A tak, dej se tam. Tak, svítí. Nesvítí. Dobrý. Takže to máme zapojený. Takže v tom případě teďkon levá, to je ta dál, to je támhle, ta by se měla sepnout, tak si to vyzkoušíme. Sepnu. Signál tam jede. Tady už se to, jasně, tady už se to seplo. Takže to je v čidle, teď je to v turbíně a za chvilku už je to tamhle a už to teče ven. Super, a teče to všema třema. Bezvadný. Teď to vypnu. A mělo by to skončit u prvního čidla. To bude trošku pomalejší. Ta voda odtejká pomalejš. Tak, je to pryč. Druhý čidlo. Pojď. A když zmizí druhý čidlo z turbíny, tak se podíváme na třetí a mělo by se to zavřít. Jo, zavřelo se to asi, protože se to voda vypustila a zaslo to. Tak to je fajn, tohle funguje. Rychle se vyspat, než mi to tady odbuchne nějaký creeper. Teď potřebuji udělat to samý na druhé straně. Takže tebe šup šup takhle. Počkej, já tě tady rovnou svedu, ale dolů. Takhle, takhle. Teďkon. Tebe. Dva repeatry, dva tak. Takhle. Tak, tenhle jsem tady mohl nechat. Torčku. Takhle, tohle pryč. A tebe. Plus, že tohle už je výstup. Jo. A když to zmáčknu, tak tamhle to svítí. Když to zmáčknu znova, tak to zhasne. Super. Tak, teďkon to jenom dotáhnout. Já to takhle obkroužím radši. Tohle nemusíme mít tak hluboko. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Došel mi redstone. Nevadí. 8. 9, 10, 11, 12. Nebudem riskovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To by mělo být dobrý. Já to tady přeruším. Tak. Super, dojde to tam, kam má. Tak, bezva. Teďkon, druhá strana. Potřebujeme napojit ty tři potvory. A tohle budu muset zkrátit. Tak. Možná zkrátím radši všechny. Abych tady měl dost místa, abych mohl pod zem. Tak. 1, 2, 3, potřebujeme zprava pěkně. Tady to možná bude širší. Ačkej, já potřebuji jenom takhle. Jo, to by mělo stačit. Když si to tady takhle svedu. Tak, jak mi půjdete pod zem, holky? 1, 2, 3. To máme 1082. To je jednička. Takže 1084. Potřebuju, aby to šlo takhle o dva. Počkej, co to kecám. Jo, já to mám tady posunutý vlastně.
No tak jinak, počkej, tady jsme na 1312. Tady, když půjdu na 1325, to by mohlo jít. Tak. Dáme nějaký torčidla. 24, 25. Fajn. Tak. To jsem vylez tady. Takže ty můžeš jít normálně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a to pak nahoru nevyjde, takže to dáme ještě takhle. Fajn. To už by se mělo zapnout. OK. Jo, teď bude problém jak trošku s těma dvouma. Ale neměl by být nějak extra velký. Tady pak akorát z tohohle budu muset vytáhnout signál a z tohohle, ale to by neměl být problém. Tak. A jak já to tady provedu? Jeden dolů. Tady dolů. Takhle, ačkej, tebe radši vyměníme za nějaký pevnější. Tak. No a tady půjdeme radši asi trošku víc dolů. Takhle. Dobře. Dobře, pane Bobře. A potřebuju teda teď v tomhle případě 1079. 1079. Já potřebuju takhle doprava. OK, takže tady půjdeme. Tohle nepotřebuju. OK, 1, 2, 3, 4 dolů. A takhle o 2, 79 sem. A jsem na výšce 68. To už bych se měl trefit teoreticky, ne? Ne, to jsem vedle. Tak. 68, to je přesně ono. Teď bych se měl trefit, neměl bych na nic narazit. A mělo by to být v pořádku. Mělo by to klapnout. Měl bych se tam dostat úplně v klidu. Tak, a je to tak. Povedlo se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vím, že... Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobře, tak už to dáme takhle. Zase došel redstone. Já si vezmu takhle dva staky. A tady už to vyjde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. V pohodě. Tak, a tady ten by měl být úplně jednoduchý. No není vlastně, no já to mám ještě takhle blbě. No, on by mohl být jednoduchý. 1, 2, 3, 4. Tady by se to... Dobře, tak já tě ještě šoupnu, vejš. Já bych ho potřeboval dotáhnout tamhle do té stěny jenom. Trošičku. Abych tady nekopal furt. Je to trošku bordel, no, já vím, ale... Tak, tebe dáme sem. Tak. Jasně, já už tady mám vlastně stěnu, tak já to nevadí. To nevadí, já tě tady posunu ještě o něco dolů. Jo, tady nemůžu. Ale tady můžu. Tady můžu úplně v klidu.
Tak. Okidoki. Všechno jde, když se chce. Takže, chlapče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak ti dáme takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 12, 13, šup. Takhle. Hotovka. Tady se to zadělá, to nebude vidět, je v pohodě. Tady to můžu dát tam torči, dát tam tebe. Vlastně tohle taky nemusí být vidět. Tady už ho dát nemůžu, ale to je v pohodě, protože tady, když dám tebe, tak se to nepřeruší a to je v klidu. A já to tady napojím takhle, jo, na to. Cajk. Takže to by znamenalo, že máme hotovo. Zapojení tohodle je teda v cajku, teď zapojíme tohle a mělo by to začít makat. Tak, voda se dostala do přívodní trubky. Na chvilku ji máme v turbíně, přesně tak. Teď se to tamhle otevřelo a voda nám vytéká ven. Paráda. Krása, super. Vypneme, bude to chvilku trvat, ale nevadí. Tak, a teďkon. Teďkon bude srandy kopec. Tak. Nebo srandy kopec. No, teďkon přijde další část. Tak, vypínej. Tak. Zavřeno. Super. To je bombička toto. Tak, a jak já to mám teďkon tady? 3 a 3. Teď si nabereme zase zpátky materiál. A já tady tentokrát mám 1, 2, 3. Tak to mám vzadu trošičku totiž rozšířený. 1, 2, 3. A já tady mám to schéma té přehrady jakoby. Protože jak jste si všimli, raz, dva, tři, tak ono se, když zmáš mu to čudlík, ten čudlík, tak se jakoby nic nerozsvítí. Tak tady to bude teďkon tak, že se něco rozsvítí. A to bude právě na té přehradě, jakoby. Tak tady bych se měl dostat takhle. Bez problému. Tak. Jak to mám teďkon? Takže takhle a takhle to můžu uklidit. Chvíli potřebovat nebudu. Lapis, ten jsem si vzal schválně. Tak si vezmeme nějaký stony. Tak. Tady bude 5 kousků. A pak tady na každé straně 4. Nebo 4, 2, takhle, jo. To je jakoby hladina. Tak, a teď to mám jednoduše tak, že tady dole jsou dvě lampy. Jo, každá symbolizuje jednu tu výpust, tady tu dolní, jo. A vlastně přehrada, jakoby facing té, že jakoby ksichtem míří na sever, tak tady to bude to samý, jo. Takhle, jakoby kdyby koukal na sever, tak tohle je pravá, tohle je levá. A tamhle koukám, že se mi válej holky, to nechci. Tak. A já tady ještě rychle udělám jednu věc. A to je to, že tady jakoby udělám, no ne, ne, jakoby já ji tady skutečně udělám. Takhle miniaturu tý přehrady. Jo, jenom do určitý části. Tak. Hotovka. No a teď napojíme tyhle ty hochy. Vpravo, jednoduchý.
Tady by mělo bohatě stačit jenom. Já teda to udělám i tím. Tady prdnu tebe. Takhle. Pravá vpravo. Ta levá bude trošičku. Já ji potřebuji dostat odsaď, ty vado. No nevadí, budeme kopat asi zase. Jeden. Tak počkej. Jeden, dva, tři, čtyři. A možná i pět. Takhle pět. Já to tady potřebuju dostat dolů. Jeden, dva, jo, tak to bude problém. Je to tu hodně propletený. No počkej, já to nemusím brát hned od tam. Já to můžu vzít klidně už až odsaď. Odsaď by to bylo dobrý vzít. Jo, tak to nepůjde. Na menší problém. Trošičku. A nebo to nebude zas takový? Zas taková trága. A já tady prostě jenom udělám ten obvod znova. Nebo ho uděláme tady, to už je jedno. Každopádně já se tady potřebuju prokopat. Tak. Takhle. By mělo stačit. Jo, to stačí. Tak, pojď. Já se tady dostanu nahoru. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dobře. Tak, a teď šutr. Torčka. Ty. Šutr. Torčka, redstone, tak a tohle už je výstup. Tak a tady mi to vlastně žere jeden repeat, no uvidíme, jak to bude dlouho trvat. Tady dáme taky ještě druhý, aby to bylo lehce spožděný. Vyzkoušíme to. Seber to, tak. Teď to zmáčknu a tady se to zapne. Teď to zmáčknu, tady se to zapne. Jo, zapíná se to tak nějak stejně. Super. Takže tady máme jakoby schéma té přehrady. Vidíme, že se mi zapíná jeden i druhý a tady se to postupně začne rozsvícet, otvírat a všechno možný. Tamhle vzadu už je to otevřený, tady by mělo být taky. Super. Šup, vypne se. Šup, šup, vypne se. Super. Teď to postupně bude zmizet. Tak a teď bude sranda tady udělat odchod. Tak já potřebuju v podstatě tohle už ne a tohle taky ne redstone už taky nepotřebuju, to už máme v podstatě hotovo. Tohle budu potřebovat. Minimálně jedny dveře, dvě ty blbiny a dvě tlačítka, protože tady dáme železné dveře. Tak a ještě si tady asi vezmu teda jeden ten hezký. Jo počkej, tady to být nemůže. Tady nemůžou být dveře. Kurňa, já tady mám, vidíte to? Já když tady dám na tenhle blok dveře, tak budou furt otevřený. To nejde. To nejde, tak je musíme dát jinam. A na tuhle stranu je dát nemůžu. Respektive můžu. Proč bych nemohl? Ale nevím, jak pak budu líst ven, tudy to nepůjde. Ten bochos, já tady tudy nevím. No, maximálně, že bych je dal tady až sem. Tady by to mělo být zavřený.
Jo. Tady bych to měl mít zavřený. No nic, zatím to takhle postavíme. Tak. Ježíš, neskákej, když nemusíš, hňupe. Hňupě. Tak. Ještě tady chci udělat dneska strop, aby jsme to tady měli kompletku. Tak. Momentum. Tebe. Ty půjdeš pryč, protože šetříme trošku. No jasně, zabij se. Tak. Já myslím, že bude hotovka za chvilku. Ještě to bude chvilku trvat, než to přikrajem, ale základní náčrt hotovej. Plus ještě budeme dodělávat pozdějiš. Musíme udělat za prvý ještě výpustě nahoře. A za druhý druhou místnost, která bude podobná týhletý pravděpodobně, takže se ještě bude tahat hodně redstoneu. Nevím, jestli tam budu dělat hodně jako víc čidel, tam maximálně bude zapnout a jedno čidlo, jakože to protejká ta voda. Nazdar, celý. Jo, hotovo. Tak, a jak já, kam já dám ty dveře? Možná by nebylo špatný je dát stylově tady do prostředka. Ale to potom bude vidět ten redstone, že jo. To asi ne, hele. To ne, ty jsou designovaný. To, jak se tam kde jsem vzal druhý? No proto, no okej, okay, bordel. Já jsem ty dveře měl, jako, mám je tady v kreativu, jenže tam to být nemůže. Tak já bych je dal, jako až sem. To je takový blbý, tady to mělo, tady to bylo takový důstojný. Ledaže bych to tady protáhl, tu chodbu. A nebo víte co, uděláme tohle trošičku jinak, než to mám v kreativu. Od toho je to kreativ, protože tam se to jenom zkouší. Já to udělám na tý, tamhle na té pravé straně, ale trošinka jinak. No, tady je to nějaké tmavé, dáme sem světlo. Potřebuju ten lapis, teda lapis, ten už ne, ale ten kvarc. Už toho čizlt nemám tolik, by nemělo vadit. Tady to protáhneme. Budu potřebovat dva kousky. Neměl by to být nějaký problém. Takhle dáme sem a sem. Možná by nebylo špatný i tyhle ty kousky vyměnit. Takže znova dva. Tak. Jo. Ty sem. Ty sem. Ty sem a ty sem. Tak, tebe takhle pěkně dodělat. Tady mi to ani moc plány tolik nemění, možná sem budu muset dát jenom o lampu víc. Na strop. Teď to mám sudý. No bohužel tady neudělám aktuálně redstoneové dveře. Protože, i když ono, no je to. Tady bych to mohl dát taky pryč. A dát tam tyto hochy, který zase nemám. Tím, no je to prostě... Nebo že bych to tam vrátil. A dal je na férovku, na prasák a takhle. Prostě sem. Když ona ta stěna... Jasně no, tady to jakoby vyčnil. Možná bych tohle měl o jedno posunout. Což možná udělám. A pak to bude vycházet. Tady by se to nemělo nějak extra moc
rozbít. Mělo by to úplně tak vadit. Tak, teda posunu. Tak, lapizy, pojď. 1, 2, 3, 4, 5. Šup, lampa, lampa. Tady teda potřebujeme jenom oblok vejš. Takže tady to bude už takhle. Tebe, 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 v pohodě. Tak. Ne, ty jsi tam měl zůstat. Já už nemám šutry, blbost. Tak, tady ten repeater dáme akorát sem. To by mělo být celý. Jo, to by neměl být už problém. Tak. Jenom si teda vezmu tyhle hochy. Chiseled, chiseled. Tak, potvoro. Teďkon. Tohle dáme teda takhle. Dáme sem do rohu, aby se to trošku jako vracelo. Tak a ten lapis půjde sem. Jo, sem, chápu. Tady to musíme trošku překopat ještě. Trošičku. Tak. Žádný problém, to se napojí v pohodě. Mělo by to být. Tak, chlapci, vás dva. Máme sem. Něco tebe, protože to můžu použít na obě strany. Tak. No, to tady jenom trošku protáhnu a ono to bude chodit. Tak. Stejně se pak tady bude muset udělat nějaká chodba zvenku, aby to nebylo tak takhle humplácký. Tady prostě půjde ještě jeden blok, anebo tady to se pak dodělá tady ta stěna a tady budou schody nahoru. Jo, to by mělo být ono. Tak, ty půjdeš pryč. Sem půjde blok, chiseled. A i když teď už to máme ve středu. Je běda, já to můžu takhle asi otočit. Tak. Tlačítko na pravou ruku. Tak, my. Hop, tady taky napravou. Tak, no a jeď to. Tady máme to teď trošku vzdušnější. Šup, jsme venku, paráda. Tady se potom dodělá chodník, respektive to, chodba. A jak ono to tady vychází? Jo, tady asi půjde doprava. Tady v těch místech budou dveře asi, které půjdou ven a tady, jak teď takhle jdu, tak bude ochoz, který půjde až sem dopředu. To by mohlo být. Jak jsme na tom s časem? Tyjo, my už máme hodinku. No jo, no. Jo, já budu potřebovat tyhle holky a páčky. Ale až za chviličku, protože potřebuju nahoru. Bych mohl teoreticky tady tudy. No, kouda. Super. Tak. No a jdeme položit střechu. Respektive strop. Tady bych to měl mít takhle kompleto. Jenom tak.
takhle. Vyloženě fakt na šetřílka. Tady teda vzadu, ten zadní část, tak to trošku předělám. No by to vyšlo na dvě řady těch lamp totiž a já asi nebudu mít. Mně to nevíde, protože to mám spočítaný trošku jinak. Tak. Teďkon. Mám za to, že bude lampa až tady. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je tady a potom bych dal 8, 9, ale tady už by byly po dvou, anebo to tady můžeme dát do čtverce. Ale tady už by byly po dvou, 9, no to nevíde. Takže to uděláme trošičku jinak. Zkusíme si s tím pohrát. 1, 2, takhle. Když to dám po dvou, a ne po jednom bloku, tak tady vzadu mi vznikne prostor na, když dám takhle, no co kdybych ji dal takhle do rohů a jednu sem do prostředka a jedna mi zbyde. Co? To by nemuselo být úplně tak kritický a tyhle bych mohl posunout. Ne, takhle by to mohlo být dobrý. Nebo jo, ty půjdeš pryč. Tady ušetříme. A nebo tyhle ty posuneme. Tyhle bychom mohli asi posunout. Tady jsou 4. Tak tyhle posuneme takhle. By mohlo být. Doufám, že budu mít dost kvarců, protože ten jsem měl tak nějak spočítaný. Co? Takhle by to mohlo být. Jo. Co ten kvarc? Je tam nějaký ještě? Není. Mám tu konkrét. No. Já to chci mít dodělaný, ale... No tak. Tohle by mohlo klapnout, no. Dobrý, já si skočím proš ještě kousek kvarcu. Tak, jsem tu. Mám stack. Doufám, že to bude stačit. Mělo by. A já tady nahoře tyhle ty lampy zapnu a budou zapnutý na furt. Nebudou se vypínat. Tyvaro, vypadá to, že to klapne. Už jsem se trošku lek. Tak, hotovka. Páčky. Všechny jedním směrem. Tak, zapnu to. Fajné. Dobrý. Tak já myslím, že máme dneska konečně hotovo. Příště uvidím. Příště uděláme asi ty horní výpustě. Natáhneme dráty. Ještě sklo? Ještě sklo se můžu švihnout. Jestli to... Ačkej, páčku mi dej, tu dáme sem. Šup, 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 dej mi sklo. Tady potřebuju nějaký blok. Třeba shooter, to je jedno něco, na čem se dá stát. No, už to vypadá trošku útulnějc, co? Tady bude velký okno. Který pěkně ukáže, co je venku. Tak. Já tady ještě na rychlovku, protože jsem si vzal pár těchto bloků. Tak tady to bude zavřený. Já potřebuju, no, takhle.
jsem uklidil tu hlínu, viď? Ale to nevadí. Já to tady de facto můžu takhle zapustit do té skály. Respektive do toho kopce. Tak, aby to mělo nějaký pevný základy. Jo, to je dobrý. Kytička, tebe jsem pryč nechtěl, tebe vrátím, tak. No. Tady to uděláme zatím takto. No, takže ten vochos, jestli budu dělat... Buď tady můžu udělat schody a udělat ten vochos až jakoby tady opatrovejš, až nad tím oknem. Což by šlo. A nebo prostě jednoduše ten vochos tady, no i když on, když tady bude ten vochos, tak to okno je tady takový na prd. Bych musel tady to ještě o blok skopnout. No to dořešíme později. Každopádně já tady chtěl udělat aspoň tu stěnu. Bych to měl srovnaný s tím oknem. A ještě jedno přes, aspoň. To uvidíme ten vochos, jestli nějaký budu dělat a jak tam bude vypadat, jo. Tady to bude takhle nahulváta prostě napojený na tu přehradu. A tady uvidím, jak se s tím poperu, no. Každopádně... Už to začíná mít nějaký tvar? Co? To vypadá zajímavě. Možná tam skopnu trošku té hlíny a ten bochos tam nějaký uděláme a půjde trošičku dolů půjde. A to až někdy. Každopádně, lidi, ode mě to bude pro dnešek všechno. Támhle nám to funguje pěkně, tak jak jsem si to představoval. No a ta budova půjde do vejšky. Bude čumět vejš nad tu přehradu, protože tam povedeme další redstone a ten bude nahoře tady z těch budoucích výpustí, které budou asi blíž, než jsou tyhle ty spodní. Každopádně to bude ještě sranda, no a my se zase uvidíme někdy. Jo, no, to bude asi tak vše pro dnešek. Takže jo, já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.